Na YouTube se konečně objevilo TV promo k pražskému WWE Live eventu, o kterém mi psalo několik lidí, ale bohužel jsem ještě neměl tu čest se na něj podívat. No spíš jsem ho ještě neviděl nikde. Ale až teď se konečně objevilo na YouTube, takže se na něj společně podíváme. Hvězdy světového wrestlingu míří do pražské O2 Areny. Už 13. května se v pražské O2 Aréně představí největší hvězdy WWE. Zažijte podívanou plnou zvratů a dramatických okamžiků v atmosféře rockového koncertu. Hvězdy světového wrestlingu... Hlavní partnery Prima, Impuls a Deník. Zajímavé. Jo. Jinak, co se týče toho live eventu, tak ano, budu tam, lístek mám, anebo tam sám. A také mám v plánu během toho live eventu natočit vlog, takže každého, koho tam potkám ze svých fanoušků, tak se objeví v tom vlogu. A ještě mám v plánu tam udělat takový menší sraz fanoušků, takže pokud tam budete, tak se máte na co těšit. Jinak, ještě co se týče toho live eventu, tak jsem na stránce 434, čili The 434, odkud čerpám zprávy, novinky z WWE, a které následně píšu na WWE.cz, tak jsem našel tenhle příspěvek z této stránky a jedná se o lístky na letošní SummerSlam a pokud jsem to správně pochopil, tak na levé straně je Raw Raster a na druhé straně je SmackDown Raster. Když se podívám, jaký je mezi nimi rozdíl, tak to, že na tom levém lístku je Reigns, Shinsuke Nakamura, The Usos a Naomi a ještě i Charlotte. Takže to vypadá, že před SummerSlamem nebo Bůh ví kdy bude další shake-up nebo draft, teď já fakt nevím. Zatímco u SmackDownu, tak tam vidím Setha Rollinse, což si přeju, aby skončil ve SmackDownu, pak Sasha Banks, ta si přeje, aby skončila ve SmackDownu, pak Samoa Joe a toť vše. Prostě otázkou zůstává, kdy dojde k tomu shake-upu, jestli před tím live eventem v Praze, nebo před samotným SummerSlamem, uvidíme. No jinak, strašně moc se těším na ten live event, až bude. Akorát si budeme muset ještě počkat, no, chviličku, ale nevadí, já si na to klidně počkám, milé rád. Hlavně, aby to stálo za to, ale myslím si, že to bude stát za to, protože jak jsem četl na internetu, tak ty live eventy, které nejsou vysílány v televizi, tak jsou mnohem lepší než některé díly Raw a SmackDownu. No, to uvidíme sami, jo. Spíš se o tom přesvědčíme, jestli tomu tak je. Čili pište mi do komentářů, jestli se těšíte na tento live event a jestli vás tam uvidím na tom live eventu a pokud se moje reakce líbá, dejte like, odběr, sdílení. Tohle bude z mojej strany pro zatím všechno, uvidíme se u dalších videí, takže zatím čus.